Opa. Hupity dupity hupity. Hrát. Jdem hrát. Hrajem. Pacharé, budou noupot, což je. Ne. To to napadlo. Ale budeme noupot, sejde teďka. Já bych šel. OK. Ale bude teďka trošku těžší. 5 minut, to stihnu. To by se mal... No a už aj mě rozhlas hovorí a ty... Petere. Petere mi taky teďka. Petere, doufám, že máte rušku. Nemám vybití. Já nemám kam. Nemám vybití. Ámo, vlastně mám, ale nevím kde. Kde jsem fulero. Ty si rušku robíš z brady, že? Já už na čo? Vlastně vyfotím sliva a normálně si ho dám na roušku. Daj, kámo, to dobré. Jo, custom rouška. Mám 12 kg normálně, kámo. Opravdu go 3. A jsem mrtvý, ne? Mám, mrtvý jsem. Jak to? Ty slivala, to ti zkazí KDR? No, to mi zkazí, KDR mi nejde, skoro mi jde o win rate. O win rate? Teda o, no, tak tém, jak se to hovorí. Koně je mě, dokolikrát skápeme, hlavně, že vyhrám hru. Takže no, tak win rate. Tak win rate, no hovoril jsem. Šatovej, my. Daru, ti asi zase jebnem po hlavě asi. Do mě ten typek. Dostali jste přepadnu to? Myslíš pro pan button? Já si budu muset rychle enchantnout, nestíhám trošku. No ty jsi rychle, jsi ty? Já. Já i ty vole, tak... Ne, tak povím, ne? Já nevím, že si on klaver, či to je. Budeme doleva teda, nebo kam? Na žlutý bych šel. A já už bych vyrazil, jestli už... No dále, ty jsi jiný generál, počúvaj ma. Jdeme, pojďte. Ne, počkejte, já nemám jít ještě. Máme si přespolní běh. Máte jídlo? Jo, mám 9 těch koláčů. Mám 24 koláčů. Ach, on se to nějak... Dobrý, já už jsem si koupil hemží na středě. No, na středě je to nebezpečný. Dobrý. Celosvětový, pojď. Já vůbec nevím, kde jste, takže. Já mám vyhápka. Jdeme naproti, jdeme naproti. Bežíme. Ty vole. On nevěděl. To je vole. Jaký modrý nám jde záda. Já už jsem prinesl se skoro, hej. Jdem, pojďte, pojďte všichni, jdem. Na Nexus, rychle. Nemám heal, jo, když tak. Co tady ti? Co tady ti? Co tam na tom stojí? Opoždění. Onem, nahoru. Dobrý, jdem. Zde, pojď nahoru. Tam musel healnout. A nehybejte se. No tak, nelezte mi do toho. Té rychlost, ty kokos. Nice. Dál. Končili, vole. Za 0 vteřin. Jdeme zpátky a jdem to. Ne, jdeme zpátky, jdeme do leva. Bacha, střílitej vlkem. Tak já jdu to já, jakoby od nás, že jo? Od nich doleva, pojďme. Takže od nás doprava, jdem. Jo. Ježiš, on tam furt to. Au. Au, ten vlky doleva, silný teda. Celkem, co se bude. No já si tu kam nevím trafit nič teraz, ty vlhaň, že celé... Bacha mi mají bombra možná. Ani, ani já si budou vědět, ale... Bacha by neměl bombra, tady ten. Neba. No a zabij to ta žlutý už. No zabij ho Janko, pojď. Dej mi ho daleko. Žab. No, bacha je tam ten Joker. Bacha. No. Tak jdeme na Nexus, rychle všichni. Má luk, jo ten. To nedáte, to nemám má luk. To asi nedáme, hej. To nedáme. To nedáte ani keby. Pojďte, pojďte, jdem zpátky, jdem zpátky. Tak jdem na modrý, jdem na modrý. Já jsem celou dobu na modrých, vole. Jaký headstrong toto je. Aha. Jo, jdem na modrý. Jo, jdem zkusit ty modrý. Tak jo. Tak pojďte, ale musíme to vyhnout zaraz, ne takhle po jednom. No. Ne, tak počkejte. Máte všichni nabitý heal? Jo, chá. Onem. A rychle k Nexusu. Já se za chvilku healnu, protože mě furt vole ten Lukáš Coura vole mlátí, nebo co to je. Coura? Já mám malo HP, já nevím, či tam bude, jeden tam. Pojďte, všichni nahoru, nahoru, nahoru. Nexus, no, tak, já jsem mrtvý, no. Healuju. Já jsem mrtvý, no, já jsem to přepal, jsem to ten nedošlo, ty vole. Healujem. U nás je bluško, to vás těžně zajímá. Kde jsi rozbil pickax? Nice. Kde jste, kam jste šli? U yellow v goldech, u yellow. Kam yellow. Jsi šli doleva nebo doprava od nich? Doleva od nich. Ahoj. Čau. No, je nás tady všeho všudy pět jako no. No jakože já už to mám nabité no. Já taky. Počkej, že tady je. Tady je nějaký žlutej. Leo už jde, tak pojďme, jdeme. A nevím, kde jste?
A jo tam, ale. Mám toho s tím lukem, kámo, power 4 infinity. Rozpí, rýchlo, rozpí. To je můj ty ho. Nezabijte je, nechte je nahitovaný, oni nebudou bránit s těma věcma, když mají málo. Ale však vy už jsme yellow zničili ty idioti. My už jsme yellow a zničili, víte o tom. Aha, vole, what the fuck? Tak se rozdoma, všichni se rozdoma, jdem. Slivo, Slivo, pojď sem, mám pro tebe věci. No, konečně něco dobré urobíš, Dary. Prosím, kde 15, jo. Hej, u nás trospy, tak bacha. Tak to jo, vole. Antera. Oni nevidí, co oni. A chodí k nám zelení koření, takže nemají asi všichni věci, což je nice. Chodí zničit a tu budem stať. Jdeme všichni na grim, pojďte, jsou doprava od nás. U toho no, toho tak bacha, se... tady. Počkej, já se tady prokopu. Jeskyně tam zazujou. Tady se prokopem. Počkejte, počkejte na mě. Bacha, tady je. Tady je. Jo, vidím. Zase jsem zbírat na toho. Aha, tak takhle. Hej, ten Joker je strašně slabý. Já prosím, to mám. Ne, mě chytl anti-cheat, pomoc, zapte ho. Dobrý, mrtvej. Já jsem nemohl hitovat náhle zase. Já jsem se hnul. Karl MLG, 6 kg si dá. Dobrý. Pojďte k tím. No, mají bombry. No. Ty to já nedáme. Tak to ne asi, no. To se nedá, no. My potřebujeme diabrnka, no. Tak jdem na... To chce Gepli a diabrnka, no. To je trospí, kam. Kam jste šli? Jo, vy jste ještě někdo... Ale my tady fightíme svým způsobem. Abych na to házel bobek asi trochu. Já bych se na to vyšel taky. A tak můžeme se na nich killit chvíli, že jo? On se nám z toho tak jako... XPčka na, XPčka na diabrnku a vždycky můžeme rushnout, že jo? Yeah. No však jo, no však jo. Je, to je, vole, za armá. Co to tady chodí? No, tak to je f***. A. Tyvo, nemáš žádný. Já ještě nemám heal, ty opůže. Strako, nepoj zpátky, pojď zpátky, já jsem mrtvej. Aha. Jo, já taky, já mám dvě srdíčka. Rip. Mám ty věci asi. Jo? Nějaký, nice. Nějaký věci jsou, jestli jsou ty na zemi, já mám tak na půl full iron, protože nemám meč, vole. Ne, já jsem mrtvý. Dobrý, mám věci. Dobrý, já ti nemůžu dát trade, nevím proč. To nemají do healera, nám bytí ho. Bacha, běží hromada zelené. Já mám healera. Já mám sharp 4 fire 2, to je dobrý. Ty vole, jaké věci. Zubáč, zubáč, pojď sem ty konino. Oni půjdou z vrchu, bacha. Bacha. Co tam ještě furt? Jau. Jo, jsou. Máte někdo fortune a těžíte? Já mám půjdu tu hlavu, dajte mi helmu. Hej, what? Aha. No, si myslím. Pojďte to pushnout. Já si potřebuji enchantnou dia věc, ale nemám dia věc. Prostě tam nalítem, hele, já ho skřípnu, já ho skřípnu. Mrtvej. Zase jde Hestrang na Nexus. Zabiju Exila, pojďte mě pomoct, vole. Je tady, on má málo. Jak ho mám asi zabít, když já mám luk, trefil jsem ho jednou lukem. Já taky. Brytný, jo, jem. To umře, to už nemá šanci. Pojď sem. Jdu do doby. Mám ho. Pojďte to někoho zničit, já už jdu, pojďme normálně. Ne, že nechoďte to ničit. To je normální hra tohle. To no. Je moc normálné, to je tak normálné jako ty. Dary, chceš ještě tria? Mám už. Ok. Já už mám. Co to má? Dia. No tak pojďme, jdeme. No, straka já zůstanu víc. Ne, kam jdeme, doleva nebo doprava nebo kam jdeme? No, doprava od nás. Doprava, na zelený. Mně se nechce překlout plán. Okej, okej, jdeme. Jdem, pojďte, ale musíme jít všichni. Mám si se tam moc neprve. Jediný, co může zabíjet, je ten fall damage teď, no. Já mám Feather Falling 4, takže dobrý, ty. No ta bomba ti jako nebere, jo? No ta bomba nic moc nevezme, ale jako... Já jsem někdo na stromě zase, vole. Akorát oni mě furt zazujou. Vole, to je nějaký šašek na mě jde se šap 4, jako asi, no. Já jsem musel healnout, kámo, to jako stane taky. Já jsem ho zabil, dobrý, ale healnul jsem taky. Mám heal. Bych chtěl jumpera možná. A měl sharp 3 jenom, to co jsou. Ale full pro 4 měl iron. Tak to je zjistý, vole. Tak jako to nemá cenu, takhle se tam nedostaneme. No jde tam greenko, či greenko, yellow. Pojďte hlavní, pojďte hlavní vchodem, tady to nemá cenu. Albo víte jako to urobte, dáte všetci Barrel of Dead, dáte sa i miss a chodě tam všetci naraz. To jsem rád viděl, že to ty psi robili. Šaš si. Ha! Bacha, žlutý na nás přijde zezadu ještě. No tak já jsem mrtvej, vole. Ne? Pojďte pryč, vole, já mám málo. Jo. No to je fakt, no. Ale jsem tam. Počívajte, ale víte jak se rušuje správně? Jo, pojďte. Pojďte tam. Dobrý, jdu. Sem. Na skoro taky. Musel jsem healovat. No tak to je hajzl. Já musím jít pryč, pojďte, pojďte, nice, jsme tam. Jo, kluci, jste tam? Já už taky ne. Pěkně. Můžete někdo healnout? Za chvíli. Já healnu klidně. Dobrý, no. Nice, pěkně. Já jsem mrtvý asi. Dobrý. Healujte někdo, kdo má ještě? Dal jsem. Já nemůžu nice. Za vteřinu. Pomoc, kde jste? Jsme u Nexusu nahoře.
Tak pojďte jim pomoct dolů. Pojďte jim pomoct dolů. Zdrhejte, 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 zdrhejte. Pojďte jim pomoct dolů, já umřu. Já mám dvě hápka. Já jsem taky mrtvý. Já chci. No. Já nemám hangra, jsem mrtvý. Aha, dívej, náš mi dejt, pomůže. To si děláš... To tam klikáte jako život. Já. Hej, kolik na to potřebuju tak goldu? 200 taky by měly stačit, ne? Hej, prepozničky, no. No. Vás taky, no. Ale tak jako, když je vaříš, tak jsou levnější. Daj za polstaku se dají uvarit. Oh, já potřebuji vědět tu minimální hodnotu. Tak čistou už nevykou mám, takže. Na těch ty bych musím dělat, aspoň půlku. A jsou to protection 3 až na 6. Okay. Já bych si to enchantnul, nemám několik třicítek. Ale goldy, nice. Tak ale. Bacha. Co mám koupit ještě? Fire Resist. Co Jirka, to potřebuješ? Můžu někomu dát tak goldu? Invis, můžu někomu dát potky, lo? Jo, mě. Pojď. Strange 2, Strange 2. Daj ti mi goldu, já jsem hore na strchy a kryjím Nexus. Hej, na, pati. Tak jdem, tak pojďte, jdeme. To někdo speedku? Já bych chtěl. No vy radši, že to nemůže pokoj, divala, lebo máte prostě hry. Tak jdem. Bacha, tady jsou nějací. Doprava. Full iron, pojďte ho zabít. Pojďte ho zabít, ten full irona. Co strančku? Je tady se dá prolíst? Jdeme, pojďte. Da. Ne, já jsem si vyhodil toho skitu healera do... Tak ty to krytám. No, tak to je super, no. A to budu krytu. A tak máš rekenky. Tady můžu proskočit líp, že jo? Přes tohle. Možno, no, oni vědí jako. Já, alebo nejlepší je postavit se tam hore, než oni mají tě zhodit. Oni mají docela dozvěcí. Pojďte, piju si. A je. Bude už není. Šašci. Bacha, ten Karlo, on mě zabije zase do... Nenema. Nice, si dole. No, dobrý. GG, lebo jsem pár to. A, vidíš to straka, aspoň něče si urobil užitočné. Mám to zničit, nebo? Ne, nech chvilku XPčka, nech chvilku XPčka. Okay. Já se jenom dožeru. Na vůdcu roste, stojí ten strach, nech jsou z někdo jiný. Je tu ten full diač, ježiš. Měl on nějaký full diač. Nič to, strkou, není to. Já musím si to dostat. Rychlo. Učadu zabít lakra. Dobrý, nice. Yes, pěkně. No a kámo, jeden kill mohl jsem mít. Mohl jsem mít obrovský číslo. Abych dal zase fortification, mám to docela zajímavé. Aha, 1300 coinů, co to dobrá. GG.